Lewa. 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 Jasně. Jo, určitě. I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system. I just wanna be different. I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning. Got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror. I just wanna see clearer. I could feel a little angst. I'm sick of my life. I just wanna make a change. The world is calling my name. I'm a little afraid, but I need to be brave. Cause when my head is filled with doubt, I just wanna be fearless. Vítěz, Willem triku, získává triko. Tak co, trénovali jste? Trénovali jste? A skončil. Jo, já se nechal, víš. Ti youtubeři, ti jsou tak zíčkaní, no, oni nic nevydrží. Máme rádi luxus, pohodičku. Přímo, jenom. Auta, holky a flákání se v baru někde. Jo, a prachy zleva, a prachy zprava. Je vás pořád hodně ještě, no? No, tady v Kahrolince mají lidi výdrž. Jo, jo, to je taky zdravý kraj tady úplně. No. Čerstvej vzdoušek. Lesy tady přímo, no. Taká rakouská oblast. Tak poslední dva, mikina je mikina. Je velký souboj, jako těžký souboj. Jsme svědky těžkého souboje, já už to vzdál, tak tady máme vítěze. Gratulujem. Mikina je tvoje. Wow, zavolatky. Wow. Prší, zavolatky. Flákačí!